Příprava česneku. Doufám, že tam jenom stroužek, to se snad bude dát, tak. Já jsem nikdy nekousal do česneku teda. Ne. Asi dá. Ty jo. Jo, to je dobrý. Jako do syrovýho normálně. No, To je špatně. to není zase hrozný. Vypadně nebo že s ním, vole. Já bych tam měl ksejt, vole, aby to... Takže si kousím půlku. Prostě, Jo. No. To jsem měl dělat, dělat to celý, vole. To je jen taky se leptá, vole. To nic není, to je drawback. To pálí ale 100krát víc. To jenom na jazyku pálí. Tohle to nebude pálit. Zkusíš hrát si a pak česnek, vole. No, ne to vole. To bylo lepší. A i když... Takhle je moc lepší. Co? No co? No co? No neprhát se, vole. Budu zrát. To ne, čigálo. Žereš mi vodu. Jazyk vyjde jenom. Jak svině, tak špička. No. Počkej, ještě musím sliny vypouštět. Toč to.